Strana 55 je nadepsána římské číslice. Uprostřed této stránky vidím tabulku, která nám římské číslice představuje, a také je tady napsáno, kolik se to rovná. Tak pojďme se podívat na video, kde nám to je podrobně vysvětleno. Tak čím začneme? Římské číslice mají sedm základních znaků, s nimiž můžeme sestavovat čísla. Tak tady je přehled těch sedmi základních znaků. Tak, a teďka tady máme postupně, co ty znaky znamenají. Tak to si připomeneme. Jedna, to je jedna čárka, znamená jedna v rovná se 5x znamená 10l znamená 50 c znamená 100 d znamená 500 m znamená 1000. No a budeme sestavovat postupně jednotlivá čísla. Zatím nám budou stačit jenom tyhle ty tři znaky. Jedna čárka znamená 1. Dvě čárky znamená dvě. Jako jedna čárka a jedna čárka rovná se dvě. Tři čárky znamená tři. Jako tři jedničky za sebou. Pozor, teď přichází čtyřka. To je jedna před pěti. Pochopili? Pět rovná se pět. Takže tady tenhle ten první sloupeček si ještě projdeme. Jedna čárka, jednička, dvě čárky, dvojka, tři čárky, trojka. Čtyřka je vlastně jednička před, nebo ne jednička, jedna před pěti. A pět je další znak, který se používá. Tak tohle to jsou čísla od jedné do pěti a jdeme pokračovat dál. Šest. To je pět a jedna. 7 rovná se 5 a 2 čárky, 5 a 2. 8 je 5 a 3, 5 a 3 čárky. Pozor, 9 je 1 před 10. No a další znak, který používáme, je x, to znamená. 10. Tak si ještě projdeme znovu čísla od 6 do 10. Takže 6, jak to se stavíme jako 5 a 1? 5, V, 1. 7, 5 a 2, 5 a 2 čárky, 8. 5 a 3, 5 a 3 čárky, 9. To je 1 před 10. Ta jedna čárka je nalevo od značky 10x. No a desítka to je další značka. Tak pokračujeme v dalších číslech. 11 to je 10 a 1. Vidíte, teď se bude opakovat tenhle ten systém nahoře. 12, 10 a 2. 13, 10 a 3

jedna čárka, jedenáct, dvanáct, deset a dvě čárky, třináct, deset a tři čárky. Pozor, čtrnáct, to je deset a tu čtyřku, to jsme tady dělali, je jedna před pěti. Tak, to jsme na čtrnáct, no a patnáct, to je deset a pět. Tak a šestnáct, to je deset a šest,

a jedna před další desítkou, před desetí. No a 20, to jsou dvě x, dvě desítky, 10 a 10. Tak ještě jednou od 16 do 20. 16, to je 10 a 5 a 1. Sečteme to a je to 16. 17, 10 a 5 a dvě čárky a 2. 17, 18, 10 a 5 a 3. Pozor, 19, 10 a tady jako ta devítka. Jedna před deseti, Deset, jedna před další desítkou. No a 20, dvě desítky. Tak, představili jsme si všechna čísla podle římských číslic od jedničky do 20. Pochopili, jestli ne, tak si třeba takovouhle tabulku udělejte, abyste si pomohli při dalších cvičeních.